Krásný den z ateliéru Kepičova. U mě teda už večer, asi 8 hodina. Já tady právě dodělávám video, který se týká malování starého židovského města, neboli Josefova. A já už jsem tuhle tu část Prahy jednou malovala. Já mám ten obrázek tady, já vám ho ukážu. Když jsem ho malovala v roce 2019, tak jsem použila ruční papír a on má trošičku jiné vlastnosti než papír akvarelový, třeba který používám běžně. Víc je ta barva nezvladatelná. A já jsem se rozhodla, když jsem viděla teď novou fotku pro mě, že by bylo fajn vzít prostě akvarelový papír, na který dělám normálně, a zkusit tu část Prahy namalovat ještě jednou. Vy to budete moct vidět v nějakém prostřihu toho malování a já se vrátím na konci. Díváte se na náčrtek místa, které už neexistuje. Foto, které mi bylo předlohou pro perokresbu, kterou vidíte nalevo, pořídil neznámý autor, zřejmě těsně před srovnáním této pražské části se zemí, před asanací. Na internetu jsou k nalezení i fotografie od Jindřicha Eckerta, dám odkaz do popisku a můžete kouknout. Tato část je tedy známá jako staré židovské město a v průběhu historie se k ní panovníci stavěli z různých úhlů. Někdo lépe, někdo hůře, až to tedy dopadlo definitivně tak, že toto místo je pouhou inspirací. Ale nejen pro mě, po domalování obrázku jsem se dočetla, že fotografie Josefova byly údajně předlohou stínadel Jaroslava Foglara. Josefov byl proslulý svými vetešnickými krámky, kde bylo k dostání vše, na co člověk pomyslel. Já už finišuju a jako vždy vám sem dám naskenovaný obrázek. Jsme na konci a možná jste si všimli, že ty barvy, které jsem používala, byly takový melancholický trošičku a přesně ten pocit jsem při tom malování měla. A já jsem vás chtěla vzít i tady k tomu malování, protože není to vždycky jenom o veselých liškách a krávách a tak. A prostě někdy mám i tu náladu takovou, že si zamaluju něco, u čeho vím, že mi nebude třeba úplně nejlíp, ale prostě to je součástí té tvorby a já jsem ráda, že jste u toho mohli bejt. Jestli vy taky, tak vás poprosím, abyste mi dali like, protože jsem dostala na videa dva dislikey a jsem z toho dost jakoby z toho dost špatná. Tak bych byla ráda, kdybyste to napravili a dali mi like a odběr, jestli se vám video líbí. A vidíme se příště.